Dneska si popovídáme o fotografovi, který měl trošičku problém. Byl sériový vrah. Ahoj, já jsem Diviška a vítejte u dalšího videa, kde vám budu povídat o děsivých fotkách. Jestli tady bude bordel, tak jsou to naše kočky a ty tady prostě pořád běhají. Pardon. Ještě předtím, než začneme, chtěla bych vám strašně moc poděkovat vaši odezvu k mým kalhotům a že jste je vyprodali vlastně během 3 dnů, což jsem absolutně nečekala, a připravuju další párku limitované edice, na kterou se můžete těšit někdy do pár měsíců. Ale pojďme se vrátit k příběhu. Dnešní příběh bude dost kontroverzní a vy, co máte slabší žaludky, tak tohleto opět absolutně nedoporučuju. Je tady vlastně nějaký díl, který bych doporučila slabším? Asi ne. Dneska vám budu povídat o fotografovi Harveym Glatmanovi, který se narodil 10. prosince 1927 v Bronxu v New Yorku, ale potom žil a vyrůstal v Colorado. Už od malička měl kapánek sadistický sklony, byl asociální, hubený, měl odstátý uši a měl poměrně výkyvy nálad. Byl dost často agresivní. Čím byl starší, tak se jeho pravá osobnost začala formovat a měl čím dál tím víc sklony k dělání věcem, co naprosto nejsou normální. Dobrý den, pane kocoure. Ve věku, kdy lidi začínají objevovat svoji vlastní sexualitu, tak on objevil velice zajímavou úchylku. Konkrétně provozoval autoerotickou asfixii. Což znamená, že si ovážete smyčku kolem krku a u toho masturbujete. Je to nechutná představa. Rodiče ho potom občas našli krvavýho s podlitinama a v bezvědomí, což asi nebyl úplně nejpříjemnější pohled. Jako skoro většina sériových vrahů začal na krádežích a vloupávačkách do domů. Tehdy mu bylo 17 let, když ho chytili u jednoho právě z takovýchhle vloupaček, když ženy svazoval, mučil, znásilňoval a potom prostě odkráčel středem. Policie v tom jednom případě na něj přišla a šel do vězení na 6 měsíců. Po propuštění si ale náš milovaný Harvey opravdu nedal pokoj a v roce 1947 šel znova do vězení za vloupávačky a krádež. V té době se přestěhoval do Alabamy, kde se snažil začít odznova, což mu úplně nevyšlo. Nicméně v roce 1951 byl podmínečně propuštěný, ale vylezl z vězení s poměrně zajímavou diagnózou. Doktoři mu potvrdili schizofrenii a psychopatii. Velice skvělá kombinace pro sériového vraha. Hnedka co ho pustili, se opět přestěhoval, tentokrát do Denveru, kde si vytvořil svůj fotografický ateliér. A konečně můžeme se bavit o tom, že byl fotograf a co vlastně jako fotograf dělal. Do svého fotoateliéru si vždycky pozval holku, modelku, nafotil ji, ale ona už z toho ateliéru nevyšla. Bylo 1. srpna 1957 a 19-letá Judy Ann Dool se chtěla stát modelkou a dostala úžasnou nabídku na práci, na focení. Protože sama neměla moc peněz, měla 14-měsíční dcerku a potřebovala ji uživit. Takže když dostala nabídku, že může nafotit nějaký fotky pro časopis za $50, tak to hnedka vzala. To bylo vlastně naposledy, co ji její spolubydlící viděli. V té době mimochodem Harvey vystupoval pod jménem John Glynn. Judy tenkrát pozval teda do svého ateliéru, kde ji svázal, mučil, znásilňoval a u toho fotil. Pokusím se vám sem dát ty fotky, jestli ne, tak opět najdete odkaz v popisku videa, samozřejmě, aby to bylo YouTube free. V momentě, kdy ho začala nudit, tak ji prostě odsunul pryč. Odvezl ji do parku a prostě ji tam zakopal. Uškrtil a zakopal. Konkrétně uškrtil provazama, že ji dal kolem krku. Položili chodidlo na záda a začal tahat. Samozřejmě Judy neměla šanci tohle přežít. Harvey ho posedlo na něj, ale za chvilku začala zase mluvit a rozhodl se unést tentokrát 24-letou Shirley Ann Bridgeford. Ta byla čerstvě rozvedená, měla 2 syny a hledala osudovou lásku. Dokonce se zapsala do takového seznamovacího klubu v té době, takovej Tinder 50. let. Patty Sullivan Lonely Hearts Club, kde jí domluvili rande s Georgem Williamsem. Asi tušíte, že George Williams nebylo jeho pravé jméno a ve skutečnosti to byl Harvey, který
jel zase bomby. Tohle to se stalo 8. března 1958. A Harvey si vybral v podstatě stejný proces. Fotil, svazoval, znásilňoval a když ho přestala bavit, tak ji odvezl, uškrtil a zabil a zakopal. Jeho řádění ale pořád nebralo konce, protože 28. července v roce 1958 unesl další slečnu. Jednalo se o Ruth Ritu Mercado, která byla Harveyho poslední obětí. Byla to striptérka a fotívala dost často takové ty nude fotky, polonahé, ale ne úplně sex. A byla unesena z jejího vlastního bytu. Postup Harveyho byl vlastně dost podobný. Svázal, nasil, mučil, odvezl. Zabil. Nicméně v říjnu 27. v roce 1958 konečně zasáhly boží mlýny, protože Harveymu se nepodařilo unést další slečnu a byl načapaný při hádce s ní strážníkem. Strážník totiž viděl u silnice pár, který se hádá, žena na muže míří zbraní, a tak hnedka zakročil. Lorraine Vigil. Teď fakt nevím, jak se to čte. 29letá modelka opět dostala nabídku od tentokrát agentury, kde ji měli zase někam převést a nafotit s ní nějaký propagační fotografie. Byla to dokonce její první modelingová zkušenost v Hollywoodu, taky i poslední. Zase ji chtěl znásilnit a zabít. Celý ten proces byl takovej, že Lorraine zavolali z agentury, že ji vyzvedne fotograf, odveze ji na focení a potom ji zase přiveze, dostane nějaký honorář. Sami tušíte, že přesně takhle to nebylo. Před dveřmi se objevil Frank Johnson alias Harvey, který Lorraine nabral do auta a měli právě jet na to focení. Ale on sám s tou slečnou moc nekomunikoval, vlastně skoro vůbec, ani se na ní nepodíval a bylo jí to takové celé podezřelé, což naprosto chápu, já už bych zdrhala. Vlastně sedat chlapovi do auta, ne. Jel špatným směrem a v jeden moment prostě sjel ze silnice, zastavil a chtěl jí něco provést, ale ona naštěstí zareagovala úplně nejlíp, jak mohla, kousla toho chlapa do ruky a sebrala mu pistoli, kterou na ní mířil. On jí ještě říkal, že nedělej to, dost to padneš strašně a když mi dáš ruce, abych ti je svázal, tak to přežiješ, bla bla bla, nic se ti nestane. Samozřejmě naštěstí ona nevěřila a fakt jako na toho týpka pistolí mířila. To se rýmuje. Díky strážníkovi, který právě jel kolem a viděl tenhle ten hádající se pár, tak se všechno naštěstí ukončilo. Byl Harvey zatčený, zjistilo se, že má nějaký záznamy v trestním rejstříku a Lorraine přežila. Teda až do roku 2002, kdy umřela. Ale to už bylo stáří. Harvey Glatman se teda dostal konečně do věznice a sám ukázal fotky těch modelek, který sám zabil, znásilnil a všechno možný s nima dělal. A rovnou během toho řekl, že radši ať ho zabijou, že by nedokázal žít s touhletou sexuální poruchou ve vězení do konce svého života. Soud mu vyhověl a v roce 1959 v září byl popraven v plynové komoře. Těmhle mladým slečnám bohužel život nevrátíme, ale můžeme to brát jako ponaučení a dávejte si bacha na to, kam jdete fotit, když už jdete někam fotit, tak si třeba vemte kámoše, jestli to není ověřený fotograf. Nebo když už se s někým scházíte, tak běžte mezi lidi. Dávejte si na tohleto bacha, nikdy nevíte, co na vás čeká a vlastně ani nevycházíte z domu radši. Tak jo, mějte se hezky a napište mi do komentáře, jestli chcete vidět víc takovýchhle videí a čau.